já už jsem byl docela starý a já jsem byl dost nemocný a Vlastík chodil panu Ferdoj. Já jsem předtím nějak říkal Vlastíku, prosím tě, odstůj mě to tam se stálo fronty. Tak mě dej fotku, já to tam odstojím. A on ti mě představ si, ještě jsem nedávno našel doma plakát, jak on mě poslal korespondák, jak to tam odstál za mě, jo. Napsal ti mě cibulizaný zem na plíce tohle a já ti to dělám na soucedě. To bylo přesně ještě 6 týdnů před těma Běchovicema. Já jsem normálně běhal ještě 6 týdnů předtím, jsem byl to v Ďákovce, to bylo na Slovensku. Já ti nedal kilák za 3 minuty a on mě to poslal. Já jsem pil čaje, dával ti obklady, tam už a přijel jsem domů a pokračoval jsem. A pak já jsem v té době měl průdušky, problém je takový. Ano. Vlastník tam odstál a mě to poslal. A to mám dělat že mě pár Ferda vzkazuje, že mám ty léčitelské schopnosti taky. Aha, takže přes pana Pátra Ferdu jste se k tomu dostal teda. No, a pil jsem ty čaje dělal a teď si představ tu pointu. Týden před Běchovicema byli normálně, na Slovensku běhala se v Nitře, tam byl obrovský závody mezinárodně jako u nás, tady něco právě Běchovice nebo takový, tak tam byla Nitra, víš. Aha. A byl tam i Valdemar Čerpínský a já jsem ho tam porazil, já jsem ty závody rok předtím běžel, byl jsem a teď jsem to vyhrál. A přijel jsem do Běchovic a teďka si takhle sedíme s Vlastou, tak je před startem a vodně, tak se dal říkat Vlastíku, díky ti za to, že jsi tam odstál, člověče, já si mám formu, tohleto. Je tady Uvízo, ten má formu, on ještě ve středu běžel mezistátní utkání za 5 13:35. Já říkám, ten nás rozseká, to bude v prčici. A Vlastík tak seděl zkroušeně a říkal, člověče, nikomu to neříkej. Já jsem běžel maraton a já nějaká ženská porozila na stadion. Ty vole, to máš teda formu, to je pěkně, to tady babáš jednou porazí, tak zahodím kecky. A tak jen tak mezi slovem. Ale on mě říkal, víš, Míro, já když chodím panu Ferdoj a pán Ferda mě pomůže a pak mám výkon, tak já potom první 3 ceny takhle vemu a zanesem mu to, víš. On si to vlastně zaslouží. Nebejt jeho, tak já tam nejsem, já mám slávu a ještě tohleto. On říkal, že mu dává každý rok takzvaný desátek, že 10 ze všech svých cen, který vyhraje, že mu dával. Aha, tenkrát mi říkal, že první 3 závody, víš, že vždycky když mu pomůže. No, a mě říkal jako symbolicky, ten desátek, že mu dál prostě 10 ze všech výher, No, tak vidíš, tak to ani já ne... A já tak, když mě to říkal, před startem jsem říkal, sakra, to by se nic nedá. Představ si, pak se vyběhlo, to bylo proti větru, ten rok byl úžasný vítr proti, jo. My jsme tam byli všichni, byl tam Uvízel, já, Vlastík ještě na 5, že jo, a na Hrdlořezáku jsme to natáhli před Hrdlořezákem a Uvízla jsme urvali. Běžel a tam ještě se udržel. Do kopce jsme ho urvali a já tím na kopci, už na Hrdlořezáku, už jsem měl 50 metrů na Vlastík. A já jsem už tak něco mě blasklo v hlavě, říkám, ty vole, já bych na něj měl počkat. Jo? Tak jsem na něj počkal, no pak tomu to ještě to je 800 metrů, tam ještě to je převýše a pak už jsem, on je samozřejmě finiši byl rychlej. A bylo to lepší kopečka, že jo, tak finish. No a on byl na 15 rychlejší, víš, on mě 15, 45. Takže o ty 2 vteřiny mě porazil. A já to jsem si říkal, ale stejně, zase kdyby nebyl on, rozumíš, tak já nemám formu a tak jsem, a představ si, on pak jsem přijel jednou jako na léčení, že no, já léčil jsem taky. A on jsem přijel a říkal, Vlasto, tenkrát ten 4. titul, ale pamatuješ? Já si nic nepamatuju, já vím, že ty si to nepamatuješ, ale já si to furt pamatuju. Že jsem ti ten tam jako, víš, ale to bylo jako v dobrým, jo? Tam jsem si fakt vzpomněl, že bych taky měl být taky vděčný za něco, takže to mám, vidíš, já na ní mám tohle úžasnou vzpomínku. Takže tam to nastartovalo i vaši léčitelskou kariéru vlastně, že jo, trošku. No, tam, takže já jsem vlastně tím i odstartoval to, svou léčitelskou kariéru, protože mi to řekl, že tu schopnost mám, víš, jako pán Ferda, že mě to vzkazuje, ale jen tak prohodil, ty máš jako prý tu schopnost taky, takže to neděláš, tak jsem na něj koukal, říkám, tak vidíš, a to je době, to jsem ještě měl v tom hodně daleko.